Vážené kolegyně, vážení kolegové, já se tedy omlouvám, že si beru podruhé dnes toto přednostní slovo. Já si nemyslím, že tahle debata, která se tady vede, a děkuji paní ministryni, že zde vystoupila, je pro ty poslance, kteří tady sedí. Tahle ta debata reálně prostě je pro těch 300 tisíc domácností, které v tuto chvíli nějakým způsobem tyto dávky jednu nebo druhou využívají. Prostě ty věci nejsou zde v Poslanecké sněmovně pro nějaké naše potěšení, ale lidé sledují to dění v Poslanecké sněmovně a my se bavíme o velmi rychlém postupu ve věci tohoto zákona. A já jsem tedy zaznamenal třeba zajímavá čísla, a protože tu důvodovou zprávu k tomu jsme studovali, tak mě dost vadí, když se tady v předchozím vlastně v jednou větou bavíme o tom, že vlastně ta maminka má nějakých 7200 na dvě děti a to jí stačí. A pak v druhé větě se tady hází s miliardama, jako by se nechumelilo. Ten předpokládaný odhad je v maxim úspor na ministerstvu, je v maximální výši zmíněn 1,2 miliardy, pokud se nepletlu. Takže žádné úspory miliard, ale 1,2 miliardy. Já jsem ve své úvodní řeči jasně položil otázku, která se týkala personální náročnosti na úřady práce. Opět, v důvodové zprávě se hovoří o 300 milionech nákladů. Máme my ty lidi, kteří by pak budou kontrolovat do toho terénu, budou provádět ta opatření, která mají ušetřit 1,2 miliardy, nikoliv několik miliard. Máme my ty lidi, když v současné chvíli, a byla to velká otázka před volbami, nejsou ani peníze na výplaty sociálních pracovníků v regionech, to není Středočeský kraj, to je Ústecko. Já jsem taky ze severu, jsem z Jablonce nad Nisou, tam je Tanvald, Smržovka, jezdím do Děčína, vím, jaká je tam ta situace. Takže ta moje otázka šla skutečně na to, jaká je tato úspora deklarovaná, v té důvodové zprávě se hovoří o těchto čísel. Druhá věc, a ta tady zazněla, prostřednictvím pana předsedajícího, děkuji kolegovi Bartoškovi, ta tady zazněla taky. Tady se hovoří o platnosti od 1.1.2019. A pokud ministrině tady zmiňuje, že v těch podmínkách toho čerpání obchody s chudobou je v tuto chvíli 8,5 tisíc poběratelů těchto dávek, reálně asi 13,5 tisíce tedy lidí, pokud bereme, že jsou to rodiny, a ten program dostupného bydlení z pera MMR není ještě schválen, ten zákon není předložen. Mě by zajímalo, jaká je ta další štace pro tyhle ty lidi na těch ubytovnách u těch spekulantů, protože to znamená, jestli my jim tu dávku seknem k 1.1.2019 a nemáme alternativu, kam ty lidi dáme, a je vidět, když se bavíme o 8,5 tisících, a to říkala paní ministryně, ale 13,5 tisících, protože ty dávky jsou na dospěláka, tak je v tom taky 5 tisíc dětí. Mě by zajímalo, teda, když ty byty nejsou připraveny, sociální byty nejsou stavěny, neprobíhá rekonstrukce nějakých bytů, ty obce nejen v Praze třeba prostě ty byty nemají, a my teda vyřešíme problém s obchodem s chudobou k 1.1. v zimě, kam my jako strčíme těch 8,5 tisíce dospěláků a těch 5 tisíc dětí, které evidentně jsou v tom celkovém počtu osob, který z toho nějakým způsobem na těch nejhorších ubytovnách žijí. Takže my můžeme kritizovat, a je to správně, ty nedůstojné podmínky, mnoho lidí, kteří tam bydlí, hygienu, ale doprčit z další štace je skutečně jako podmost. Jo? A my v Praze chodíme dělat nějaký guláše a rozdávat nějakým potřebným prostě jídlo. A já se potkávám s těma lidma, kteří prostě už jsou i na těch charita ubytovnách. A tam prostě máte 20 dní si to vyřešit. Protože podruhý už vám to neobnovějí. A prostě končíte. Jo? A prostě já jsem to 21. století, bohatý střed Evropy. Jo? A my skutečně řešíme jako to, že a prostě ty lidi to nedají, no tak asi na té ulici prostě jako zmrznou, umřou, nebo jako tam není žádná další štace, oni neodejdou někam do sídliště Lumík 2, no to je ta poslední štace, když se podíváte, jak to vypadá u sousedů Slováků u Košic. A tohle je třeba řešit. A prosím vás, nehrajme si s těma číslama, jako že to nic neznamená. Jo, to jsou jako 50 tisíc lidí, kteří mají třeba teď nějaký bytový problémy úplně nejakutnější. Ubytovny, azyláky. Jo, to jsou prostě normálně ty živí lidi. A mě to strašně vadí, že se tady bere takováhle jakoby až chladná debata o řešení problému, protože prostě pro mě lidi jako nejsou problém. My chceme, aby ty lidi v České republice měli kde bydlet, aby mohli důstojně žít. A prostě tam musí být jasný postup i na těch
jednotlivých meeting GAPSV, kde je MMR, kde je Ministerstvo financí, aby tady nevznikl nějaký zákon, který řeší jeden fenomén a neřeší ho de facto, a na druhou stranu jsme si tím prostě vyrobili další velkou skupinu lidí, kteří se přesunou z těch 300 tisíc domácností, co berou nějaké dávky, do těch 50-60 tisíc, kteří jsou už teď fakt v prčicích, protože bydlejí na těch ubytovnách, v těch azylákách. To je prostě problém. Takže nahlížejme na to takto a neházejme tady, prosím vás, tady miliardy a tady maminky se 7 tisícema, prostě jsou to všecko lidi. Tak to jsem chtěl jenom dodat. Děkuji.